Karmela Rážová, hlavní hygienička České republiky a náměstkyně ministra zdravotnictví, pan plukovník Petr Šnajdárek, člen centrálního řídícího týmu COVID-19, pan doktor Radek Mužahed, stomatolog a zástupce iniciativy Lékaři pomáhají Česku, a pan doktor Petr Šonka, předseda Sdružení praktických lékařů. Já jenom opravím, že mu nažet, ale to nevadí. Omlouvám se. Mužahed ještě nejsem. Omlouvám. O první slovo tedy poprosím paní náměstkyni Rážovou. Já bych začala takovým úvodem, vlastně, proč je důležité se nechat dobrovolně testovat antigenním testováním příkazu koronaviru, které bude probíhat od 16.12., jak před chvílí schválila vláda České republiky, předběžně do 15. ledna letošního roku. Prosím další. Proč tedy vlastně antigenní testy? Protože jsou rychlé, výsledek antigenního testu vidíte do 20 minut. Jsou levné, levnější než PCR testy. A v rámci tohoto preventivního testování budou pro občany zdarma. Zachytí právě nyní infekční jedince, kteří mohou být zdrojem nákazy, tedy mohou šířit nákazu. Zatímco PCR test zachytává vlastně i zbytky viru po prodělané infekci a může ta osoba už není tedy většinou infekční, nešíří nákazu, nicméně PCR testem je mu prokazovaná opakovaná pozitivita, ale on není zdrojem nákazy. A antigenní testy jsou vhodné pro ta hromadná právě testování, a to jak u osob s příznaky, tam jsou vysoce spolehlivé, a ten, který má příznaky onemocnění a vyjde v antigenním testu pozitivně, tak je považován za klasický případ, protože to je na základě i metodického doporučení ECDC. Není tedy již u něj potřeba konfirmovat ten test znovu PCR testem. Znamená takový člověk, který má příznaky onemocnění, antigenní test vyjde pozitivně, tak se je vlastně mu nařízena izolace a je tedy, stahuje se na něj trasování jeho kontaktů a postupuje se úplně stejně, jako když vám vyjde pozitivní test PCR. U těch osob, které jdou na test, nemají příznaky a vyjdou jako pozitivní, tak u těch je naopak nutná ta konfirmace PCR testem. To potvrzení výsledku testu je tedy do druhého dne. Platí tam to též, co pro jiné testování PCR obecně, znamená omezit kontakty do výsledku testu, tak abyste se nestali vlastně zdrojem nákazy. Můžeme dál. Osoby, které nemají příznaky onemocnění, tak nevědomně mohou šířit vlastně onemocnění. Je třeba vědět, že všichni, kteří jsou nakažení, tak mohou již 2 dny před objevením příznaků šířit nákazu. A to je vlastně to nebezpečné, protože cítí se zdraví, nemají příznaky, ale mohou nákažu vlastně nevědomně šířit. A u některých nakažených osob se nemusí vůbec žádné příznaky onemocnění projevit. Cílem toho dobrovolného preventivního testování pro širokou veřejnost, pro pojištěnce vlastně České republice, tak s využitím právě těch rychlých antigenních testů je to včasné odhalení infekčních osob a tím pádem to, že je odizolujeme, tak zamezíme dalšímu šíření nákazy. To je to vlastně poslání toho testování. Další obrázek, prosím. Tady je vlastně to, co jsem teď já říkala, tak je v animaci hezky znázorněno. Pokud ten jeden člověk vlastně
není testován, neví nemá příznaky, ale šíří nákazu, může vlastně nakazit podstatně velký počet lidí. Tady vidíte, že vlastně z jednoho původně červeného panáčka vzniklo 4 další nakažení. Zatímco, pokud jsme antigeně testováni, prosím další, při tom včasném odhalení, tak s okamžitou, následuje-li okamžitá izolace, tak vlastně se ten počet kontaktů omezí na naprosté minimum. Často může tedy dojít i k tomu, že ten člověk nenakazí vůbec žádnou další osobu. Tak další. Proč tedy se nechat testovat? Část těch důvodů odborných už jsem řekla, to tedy zásadně pro zamezení šíření nákazy. Ověříte si, že právě jste infekční a můžete vlastně ohrozit zdraví blízkých lidí ve svém blízkém okolí. Pomůžete zjistit, jaká je vlastně aktuální epidemiologická situace nákaze v České republice. A pokud zjistíte, že vlastně máte to akutní onemocnění COVID-19, tak zase včas můžeme každý z nás přijmout opatření k zabránění šíření té nákazy dále. To znamená právě ta izolace toho člověka, který je pozitivní a má příznaky a i toho asymptomatického s potvrzeným PCR testem, tak musí nutně omezit kontakty tak, aby dál tu nákazu nešířil. Tím ochráním nejenom své kamarády, ale své nejbližší příbuzné, přátelé, zabráním tím, že se odizoluju, také bráním šíření do pracovního kolektivu na té nákazy a ochráním osoby v riziku, zejména tedy osoby, které jsou staršího věku anebo jsou chronicky nemocné, které máte ve svém, nebo máme ve svém nejbližším okolí. Což je právě, jsou takové 4 základní body, které jsou velmi významné z hlediska šíření nebo zamezení šíření nákazy a snížení její rizika nákazy vlastně v populaci České republiky a obecně každé populaci. Omezením šíření onemocnění tak přispějeme vlastně ke zlepšení té epidemiologické situace a k návratu k normálnímu životu, který si myslím naprostá většina z nás přeje ten návrat. Poprosím o další. A velmi bych tu zdůraznila ještě několik věcí. Je třeba si opravdu uvědomit, že ten negativní výsledek antigenního testu znamená, že v době odběru na test nejste infekční, ale nevylučuje, že se můžete být infekční nebo se nakazit vlastně následujících dnech nebo hodinách po tom testu. Nesmíme tedy podléhat jakoby falešnému uspokojení, že ten test negativní znamená negativitu na dlouhou dobu, ale je potřeba využít i té možnosti opakovaného testování jednou za 5 dní, to bude ještě na následujícím snímku, ale zejména dodržování všech vlastně základních pravidel, která vedou k tomu, aby se nákaza dále nešířila. To znamená zejména ty 3 R, tedy hygiena rukou, rozestupy, což je k zamezení šíření té nákazy a omezení dalšího šíření COVID-19. Omlouvám se. Prosím další obrázek. Tak a ještě, proč se nechat testovat zrovna před vánočními svátky? Děkuji. Aha, to asi není úplně ono. Tak v podstatě nejčastějším zdrojem nebo místem nákazy v populaci je rodinný nebo těsné kontakty a nebo také těsné vztahy v pracovním prostředí. To bývá nejčastější místo nákazy. Jednak se ti členové domácnosti pohybují v různém sociálním prostředí,
pracovním prostředí, kde se zase mohou nakazit. Máme každý nějaký svůj životní styl. S těma nejbližšíma příbuznýma se stýkáte, vlastně jste v úzkém a pravidelném kontaktu a často se také velmi ne úplně snadno dodržují všechna základní protiepidemická opatření v té rodině. Ale jde to, ale je to někdy dost náročné. Takže vlastně to absolvování testování před návštěvou příbuzných v rámci oslav Vánoc, tak je to vhodná možnost, jak vlastně ty nejbližší příbuzné můžete ochránit před nákazou. A nejdůležitější, opět zopakuju, je chránit svoje buď chronicky nemocné příbuzné, anebo seniory, osoby staršího věku, u kterých je mnohem vyšší riziko vlastně závažného průběhu toho onemocnění COVID-19. Tak a teď, kdo se může testování zúčastnit? Jsou to všichni občané České republiky, kteří mají zdravotní pojištění. Vlastně odběr nebo to testování bude probíhat na odběrových místech, kde je třeba se prokázat průkazem pojištěnce, pokud ho náhodou nemáte nebo jste ho ztratili, tak náhradním dokladem zdravotní pojišťovny. Je velmi výhodné mít sebou i občanský průkaz. Občané se pak mohou bezplatně testovat opakovaně, ale nejvýše jednou za 5 dní, a to vlastně zatím do 15. ledna 2021 příštího roku. Myslím, že je to poslední, co jsem já chtěla sdělit, a předám slovo panu plukovníkovi Šnajdárkovi, který má vlastně podá další informace o celé organizaci toho testování. Děkuju. Tak dovolte mi navázat krátce za celý tým, řídící tým v součinnosti s kraji, jednotlivými hejtmany, krajskými koordinátory. Bych tady nějakým způsobem shrnul, jak bude testování probíhat i na základě některých nepřesných informací, tak je tady sumarizace toho, kde jaké informace najdete, a víceméně bychom zdůraznili i tady s kolegy, s panem doktorem Šonkou a panem doktorem Mounadžetem z Lékaři pomáhají Česku, vysvětlení, jakým způsobem budou ty odběry probíhat ve vazbě na to, co vidíte na snímku. To znamená v garantované síti takzvaně antigenních odběrových center, již provazované síti odběrových míst jednotlivých krají. Vidíte celkově, jak jsme na tom z hlediska dnešních počtů a aktuálně zapojených od antigenních odběrových center, kterých je teď 168. Tady bychom chtěli znovu upozornit z důvodu předsunutí a z rozhodnutí vlády, že se předsune testování občanů a možnost objednat v některých odběrových centrech, které jsou na to připraveni zejména v páteřní síti, to znamená u přímo řízených organizací neboli fakultních nemocnic, tak samozřejmě toto číslo se bude ještě upravovat, tak jak budou jednotlivé odběrové místa dohlašovat své upravené provozní doby. Tak, aby jsme byli schopni rozložit takzvaně tu zátěž pro testování v čase, zejména v termínech do štědrého dne, to znamená do 24.12. Tak na tuto síť navazuje právě sekundární síť smluvních poskytovatelů zdravotních služeb, jak jsem zmiňoval, praktických lékařů, ambulantních specialistů, zejména stomatologů, o kterých hovoří tady kolega, kterým je odpojišťoven hrazen výkon. V praxi to znamená to, co je uvedeno, že se můžete k provedení odběru nebo respektive kontaktovat svého praktického lékaře anebo ambulantního specialistu, u kterého jste registrován nebo registrováni, a samozřejmě se sjednat časy tak, jak budou postupně tyto informace vystavovat i na svých informačních portálech, tak jak budou se k tomu testování připojovat. Jednotlivé informace najdete souhrně na webu koronavirus.mzčr, tomu se dostaneme, a tak jak jsem zmiňoval, veškeré ty odkazy a veškeré informace budeme se snažit shromažďovat, tak jak jsme již o uplynulých dnech prováděli na centrálně na tom webu koronavirus.mzčr.cz a samozřejmě u praktických lékařů, tak jak jsou registrováni u jednotlivých zdravotních pojišťoven.
tomu samozřejmě jsme upravili a nadále ještě budeme upravovat, prosím, do právě spuštění celkově toho projektu testování, které máme teda od 16.12. z rozhodnutí vlády, a najdete jednotlivé informace v seznamu odběrových míst a budeme tam zveřejňovat další potřebné data. Postupně budou, jak jsem zmiňoval, při dohlašování jednotlivých údajů, to je to rozšíření otevírací doby, protože tady bychom požádali o i jistou schovývavost k tomu, že vlastně máme překryv 3 dnů testování pedagogů, to znamená i ty rezervační systémy a veškeré data se musí k tomu nějakým způsobem srovnat. Co se týká právě toho objednávání, jak vidíte, tady ten příklad je z rezervačních systémů jasně patrno, jakým způsobem se bude, nebo respektive občané se mohou na ten odběr registrovat, s tím, že jednotlivé zdravotnické zařízení dostali pokyn dnešního dne na základě právě rozhodnutí vlády rozšířit ty kapacity pro jednotlivé odběry. Tomu bude právě ta informace aktualizovaná na centrálním webu. Tak, co se týká principu objednání, vše zůstává stejné, tak jak bylo v podstatě zkoušeno u pedagogických pracovníků, s tím, že, jak jsem zmiňoval, dojde k rozšíření právě té dostupnosti a možnosti registrace a předregistrace, kde se budou dozvídat i občané aktuální informace a budeme je postupně zveřejňovat, tak jak se nám v tomto týdnu do v podstatě pátku podaří s jednotlivými kraji a odběrovými místy zaktualizovat. Důležitý bod je, co vás čeká na odběrovém místě. Opět vznikalo několik dezinformací, tak se snažíme to nějakým způsobem upřesnit. V jednotlivých bodech mají k dispozici občané souhrně informace, co je čeká. Na uvedených adresách jsou i nově zpřístupněná videa, které vás nebo budou občany instruovat a navádět, co vlastně je čeká na odběrovém místě, nebo ordinaci praktických lékařů, nebo ambulantních specialistů. Samozřejmě, co se týká možností jisté variability, tak záleží samozřejmě na daném odběrovém centru a místě a samozřejmě i dostupnosti a možnosti ordinaci praktických lékařů či ambulantních specialistů, takže samozřejmě toto jsou základní věci, které, nebo postup, který musí být dodržen, nicméně samozřejmě se může i lišit podle místních podmínek. Velmi důležitý údaj, tak jak bylo rozhodnuto z hlediska koordinace dnešního dne, tak právě z důvodu předsunutí i té možnosti testování, dobrovolného testování občanů od středy tohoto týdne, byly upravovány v součinnosti s odběrovými místy a krajskými koordinátory provozní doby, tak jak vidíte na snímku, v podstatě dva, nebo respektive ve sváčečních dnech 25.12. a 1.1.2021 budou odběrové místa zavřena nebo utlumena, s tím, že v pracovní dny a o víkendech budou provozovány do stanovených podmínek. Důležitá poznámka, samozřejmě ty provozní doby se mohou lišit, protože teď, jak postupně dochází k registraci na odběrové, na páteřní sítě odběrových center a míst, tak sledujeme vytíženost. Jenom pro vaši informaci, aktuálně dnešního dne bylo registrováno na přes 18 000 osob, které se chtějí dobrovolně otestovat, takže na základě toho budou upravovány i ty kapacity. Opět podotýkám, aby nepředešli nějakým opět dezinformacím, tak na tom centrálním portále, který je spuštěn nově od neděle, tak budou ty informace aktualizovány. Velká aktualizace proběhne zítra v stanoveném termínu v 15 hodin, kdy samozřejmě ty údaje budou nejvíc validovány z důvodu dohlášení kapacit a přeplánování jednotlivých směn na odběrových místech, tak aby ta kapacita mohla být využita i pro občany od středy tohoto týdne. Jak jsem zmiňoval, důraz nebo to testování právě v těch termínech 16. a 17. bude hlavně v takzvaně páteřních sítích odběrových center a míst, které jsou uveřejněny na webu.
Tak, co se týká, prosím, informace k odběrům, tady bych jenom krátce uvedl a předal bych postupně slovo panu doktoru Šonkovi a panu doktoru Radku Monažerovi ve směru k víceméně dopřesnění informací o zapojení praktických lékařů a ambulantních specialistů. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Tak jak je to se zapojením praktických lékařů do plošného testování? Praktičtí lékaři přislíbili, že v rámci svých kapacit pomohou na dobrovolné bázi s plošným testováním. Je potřeba říct asi, že role praktických lékařů je primárně v péči o nemocné pacienty, to znamená, my jsme z celého toho ambulantního sektoru vlastně asi jediní, na které směřuje dominantně ten tok pacientů s covidem nemocných, to znamená, my se staráme o ty pacienty s příznaky, ty také testujeme a tak dále. Kromě toho se staráme o pacienty bez příznaků, s chronickými nemocemi, pro který je ordinace praktického lékaře v podstatě ta první, kam se můžou dostat ke své péči, zejména v době, kdy ne vždy ty specializované ambulance, zejména v nemocnicích, fungují v této epidemiologické situaci na 100%. Takže z toho je zřejmé, že ty kapacity praktických lékařů nejsou nějak velké. Dokonce musím říct, že jsme v tuto chvíli vytíženi více než kdykoliv jindy. Většina z nás zůstává v ordinacích dlouho po ordinačních hodinách, tak aby se mohla postarat právě o ty pacienty, o kterých jsme mluvili, nebo o kterých jsem teď mluvil. Přesto jsme přislíbili, že se budeme snažit zapojit do toho plošného testování, to znamená ti, kteří k tomu budou mít kapacity, ti, kteří si budou schopni zorganizovat provoz ordinace tak, aby testovat mohli, tak budou testovat především svoje registrované pacienty. Zrovna bych tady chtěl říct, že ten záměr toho testování je takový, že bude probíhat především v těch stávajících odběrových centrech, které už existují, fungují, jsou většinou u lůžkových zdravotnických zařízeních, ale i jinde. A role toho praktika je tomu vypomoct zejména u těch pacientů, pro který je třeba problém se do těchto center dostat, protože jsou staří, protože jsou imobilní. Takže k tomu, co zaznělo v médiích, já v tuhle chvíli nemůžu slíbit, že všichni praktičtí lékaři budou testovat. Jsou to teda ti, kteří se k tomu přihlásili. Předpokládám, že jich v budoucích dnech bude přibývat. Bude také samozřejmě záviset na zájmu pacientů. Ten je zatím velmi rozdílný, asi třeba v Praze a na periferii, a teprve ty příští dny ukážou, jak velký ten zájem od těch pacientů o tuto službu praktických lékařů bude. Každopádně bych ty pacienty, kteří se obrátí na praktické lékaře, chtěl požádat o to, aby se obraceli na nás telefonicky, aby se domlouvali na tom termínu, aby je nenapadlo přijít do ordinace, protože to, co je pro nás klíčové, je udržet normální chod ordinace v provozu, to znamená, nechceme, aby se lidé, kteří přicházejí na plošné testování, potkávali v ordinačních hodinách s běžnými pacienty, budeme si to muset zorganizovat a v podstatě ty lidi si budeme zvát na nějaké speciální termíny. To je za mě asi všechno, děkuju. Dobrý večer, já bych promluvil teda jménem iniciativy Lékaři pomáhají Česku. Já jsem hrozně rád za naši iniciativu, že se nám podařilo prosadit antigenní testování a že se antigenní testování stalo realitou v našním dennodenním životě. Celá ta iniciativa vznikla kvůli tomu, aby jsme šli naproti v pomoci našim kolegům, praktickým lékařům a nemocnicím. Že jsme věděli, že když bude přibývat počet infikovaných lidí a nemocných, tak se budou plnit nemocnice, ty nemocnice nebudou stíhat a hlavně budeme i přetěžovat praktičtí lékaři. Proto jsme řekli, je spousta ambulantních specialistů, včetně zubařů, to jsou tisíce, které tyto lidi by se mohli zapojit do systému a celá ta myšlenka začala a mohli by testovat pacienti, který k ním přichází na ošetření, na jakékoliv ošetření, a přitom by se ty lidi dali otestovat. Plus by mohli otestovat okolí těch svých pacientů, rodinné příslušníci, a mohla by to být pomocná ruka. Vycházeli jsme z toho, původně jsme apelovali pouze na stomatology a nakonec jsme otevřeli ten apel na všechny lékaře. Ještě jednou bych chtěl tady před médiama říct, žádáme a prosíme všechny lékaře, ať zapojí pomocnou ruku,
protože všichni vás potřebujeme. Každý musí vyjít ze své komfortní zóny a musí tu pomocnou ruku podat. Jestli si někdo myslíme, že budeme sedět doma a čekat, jak to dopadne, dopadne to špatně. A když to dopadne špatně, tak to dopadne špatně pro nás, pro všechny. Prosíme všechny obyvatele České republiky, aby to nebojkotovali, aby se do toho zapojili a aby byli hlavně schovývaví těm odběrovým centrům, protože nedá se stihnout otestovat všechny lidi 23. ani 24. Musíme prostě v klidu přicházet a být schovývaví. Budou se možná tvořit fronty. K těm ambulantním specialistům, včetně zubařům, bych chtěl jenom říct, že to je myšleno tak, vytvořili jsme interaktivní mapu a na té mapě najdete lékaře, který se do toho zapojil. Je to určeno tak, že ten lékař rozhoduje, koho bude testovat a kdy ho bude testovat. To znamená, není to nárokové odběrové místo, kam každý člověk z ulice zaťuká a přijde na testování, protože pak by se narušil chod a mohla by se narušit zdravotní péče. Zároveň apeluju na stomatologickou komoru, která od začátku nám nepodala pomocnou ruku, aby aspoň nám nedávala bariéry a aspoň aby to doporučila svým členům. Bylo by to velmi vstřícné gesto od stomatologické komory a my jako zubaři jsme s tou iniciativou šli, protože jsme nechtěli vždy být jenom vidět, když žádáme stát o navýšení plateb a o navýšení nějakých kódů. Pojďme všichni pomoct a uvidíte, že se z toho dostaneme. Do té doby budeme se snažit, aby se testovalo do té chvilky, než budou vakcíny na trhu. Děkuji. Děkuji všem mluvčím a poprosím ještě pana plukovníka, aby představil papírovou verzi letáku. Tak co se týká toho informačního ještě vědomění z hlediska samozřejmě i skutečnosti, že ne všichni mají k dispozici internet, tak a setkali jsme se i teď právě, co zmiňoval i pan doktor Šonka, právě využití možnosti praktických lékařů, zejména z odlehlejší částí republiky, aby kontaktovali svého praktického lékaře, nemuseli zdolávat nějaké dlouhé vzdálenosti a v podstatě se domluvili, pokud praktický lékař bude zapojen tak a bude poskytovat tu službu, tak se domluví samozřejmě na svém termínu k protestování. Tím bychom také chtěli rozložit samozřejmě tu zátěž rovnoměrně. Jiná situace bude samozřejmě ve velkých městech a aglomeracích. Tomu ještě jenom krátce jsou vytvořené teď nově letáky, de facto, které jasně navedou občana, jakým způsobem se má dostat, nebo respektive získat dostupnosti na test elektronickou cestou a jak se říká i analogovou cestou. S tím, že k tomu ještě se vážou instrukce, tak jak to zmiňovala paní hlavní hygienička, samozřejmě pokud je ten dotyčný pozitivní, tak se samozřejmě na to váže jasný algoritmus z hlediska právě kontaktování potom svého praktického lékaře, vystavení neschopenky, celého systému trasování a tak dále. Na to se pamatovalo i v kapacitách a samozřejmě pokud je občané budou mít jakýkoliv dotaz a problém z hlediska i dostupnosti, už to někteří využívali, tak pořád je v podstatě k dispozici linka 1221, která bude od středy posílena dalšími personální zdroji, tak aby právě jsme dokázali společně to, celý ten systém to logistiky nějakým způsobem zvládnout a nasměrovali občany i na odběrová místa, kde je kapacita, případně, že někteří, jak říkám, nevyužívají moderní technologie a všechno, co s tím je spojeno. Děkuji. Děkuji pěkně a nyní je prostor pro vaše novinářské dotazy. Můžu ještě, promiň. Nejenom, že to tam naskočilo, ale já bych velmi ráda řekla, že velice si vážím všech těch, kteří ze zdravotnictví zajišťují tady tu poměrně rozsáhlou akci, tedy to antigenní testování, jak teď u pedagogických pracovníků, tak i v tom vánočním období právě antigenní testování občanů České republiky. Všem, kteří se s námi, s centrálním řídícím týmem, s lékaři, kteří pomáhají testovat, pomáhají Česku s praktickými lékaři, pracovníky jednotlivých laboratoří, všem, kteří prostě trasují na krajských hygienických stanicích
všem vlastně ambulantním specialistům, který vyjdou vstříc té výzvě, kterou tady dal pan kolega Munadžet, tak jim chci poděkovat za to, že pokračují dále v té práci, kterou vlastně neustále dělají od března tohoto roku a za kterou já jim velice děkuji a velice si ji vážím. A ještě bych si dovolila takovou jednu výzvu, je advent, blíží se nám vlastně teď momentálně, myslím už asi čtvrtá adventní neděle, je to čas klidu a čas rozjímání a do toho přijde tato poměrně náročná akce, tak já prosím nás všechny, abychom se k sobě v rámci toho adventu a vánočního období chovali všude velmi jako slušně, vstřícně a lidským přístupem, tak aby jsme si ty Vánoce vlastně všichni následně užili. Děkuju. Dobrý den, Ondřej Topinka, Česká televize. Já bych se zeptal s dovolením hned na několik dotazů. Ono už to tady krátce zaznělo, že není možné otestovat všechny 23. 24., ale vlastně často se zmiňuje v souvislosti s těmi antigenními testy to, že by je lidé mohli využít a pak navštívit příbuzné bezpečně. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli se chystáte nějakým způsobem navýšit testovací kapacity právě před Vánoci a s tím vlastně i souvisí, jestli budete nějakým způsobem navyšovat testovací kapacity těch konfirmačních PCR testů, kterými se tady potvrzují ti nepříznakoví pozitivní z těch antigenních testů. To by byl jeden dotaz. Potom bych se chtěl jenom zeptat, jestli už vlastně tady funguje ten centrální rezervační systém, nebo se lidé mají vyhledávat přes tu interaktivní mapu svého praktického lékaře, nebo přes ty webové odkazy, které byly tady vidět v prezentaci na jednotlivé pojišťovny. S tím se nabízí i dotaz, jak vlastně mají postupovat lidé, kteří třeba nemají přístup k internetu, ať už jsou to seniori, nebo zkrátka lidé bez internetového připojení. A poslední věc vás poprosím, jestli budete nějakým způsobem řešit to, kolik bude těch lékařů zapojeno do toho systému, protože premiér už mluví o tisících, teď jsme tady viděli tisícovku zatím, tak jestli máte nějakou ambici naplnit třeba těch 5 000, pokud se nepletu, co zmiňuje pan premiér. Děkuju. Já se tady tak co centrálně řídící tým, tak to bude tak, že asi jsme odpověděli si myslím většinu dotazů. Proto co se týká navyšování kapacit, kapacity se navyšují. Tak jak jste slyšeli, to znamená v páteřní síti odběrových center a míst, proto došlo i k tomu rozhodnutí, aby se využili ty kapacity, které nebyly využity 16. 17. z právě z plánovaných časů pro testování pedagogických pracovníků. To je jedna věc, samozřejmě, jak jsem zmiňoval, dále jsou to jednání s odběrovými místy jednotlivých krajů, kde i vyžadují teď armádu. V současné době zpracováváme požadavky, které dneska byly zaslány právě k navýšení kapacity v termínu od 16. do 23. 12. Tak co se týká rezervačního systému, tak jak jsem uváděl, tak samozřejmě provozuje ten jednotný portál, který právě napojuje jednotlivé rezervační systémy. Buď využívá ten centrální, to znamená ze všech celou tou infrastrukturou, nebo se napojuje na lokální, krajský a podobně, který využívá jednotlivé poskytovatele nebo zdravotní služeb, potažmo samozřejmě odběrová místa. Takže se tam bez problému, jak se říká, doklikáte, případně, když vznikne problém, jsou tam i teď aktualizované jak časy, tak jak jsme zmiňovali, a samozřejmě kontaktní údaje, když vznikne nějaký problém, což ještě zmiňuji jednou. Nevylučujeme i drobné výpadky, tak jak je uváděno na webu s kolegy z Národní agentury komunikačních technologií, s kolegy z ÚZISu, aby nám celý ten systém fungoval, včetně samozřejmě možností předobjednání a tak dál. Tam jsou stanovené termíny zítra, jak jsem zmiňoval, do 15 hodin s hlášením, ty, co jsou, budou zapojeny od 16. a dále průběžně s dohlášením do 18. 12. Co se týká počtu praktických a ambulantních specialistů? Tak já bych řekl těm lékařům, kteří se připojili k této akci z naší iniciativy, teďka tam je přes 700 zdravotnických zařízení, samozřejmě nějaké z těch zdravotnických zařízení jsou větší, takže tam je více lékařů,
Ale co se nám podařilo udělat, tak to bych chtěl poděkovat VZP, že vlastně aniž by ty lékaři museli nic připravovat, vlastně jim pojišťovna umožní, aby tento kód vykazovali a UZIS, a tím bych chtěl taky poděkovat panu profesoru Duškovi, který tady s námi je v místnosti, že můžou vlastně se napojit na ten ISIN systém a do toho zadávat ty výsledky. To znamená, i když nenajdete svého lékaře na našich stránkách, doporučuji se informovat té dané ordinace, jestli poskytuje to testování, a všem lékařům ještě nemusíte nic měnit. Nemusíte měnit provozní řády, budete v tom módu, v kterým pracujete, teď jako apeluji na lékaře, na kolegy, a pouze musíte mít připojení k internetu a musíte si to nějak zorganizovat, abyste věděli, kolik lidí chcete otestovat, v jakém období. To je z hlediska těch ambulantních specialistů. Já už jsem tomu asi řekl víceméně všechno. Praktičtí lékaři se přidávají, asi se budou přidávat postupně. Je to nad rámec té role, kterou plníme, to znamená, nemůže se nikdo zlobit, když ten lékař to nebude schopen zrealizovat. Konec konců je asi dobře říct, že žádné plošné testování ani v cizině nestálo na praktických a ambulantních lékařích, to znamená, my to vnímáme jako pomoc systému. To je asi všechno. Pardon. Jenom se chci ještě zeptat, tam bylo zmíněno také v té prezentaci, že jeden testovaný na ní připadá 15 minut. Znamená to logicky tedy, že v tom rezervačním systému se vejdou 4 lidé do hodiny, nebo se na jeden čas může objednat třeba i více lidí, kteří pak čekají souběžně někde bokem na ty výsledky. Jde mi jenom o to, jestli zkrátka jsou to 4 lidé na hodinu, nebo je to víc. Záleží na konkrétním odběru místa, organizaci a počtu lidí. Proto se to řešilo s navýšením kapacit armády stran a hasičského záchranného sboru, tak aby hlavně, co se týká zadávání údajů, se ten proces zrychlil. Takže to je různé, ale rozhodně ta kapacita bude větší. Já bych k tomu ještě, jestli můžu k tomu něco říct, a to je právě výhoda těch ambulantních lékařů, protože ten pacient už ho máme zadanýho v systému, nemusíme nic vyplňovat a de facto on už u nás stejně je na tom ošetření. A tam ten test opravdu trvá 3-4 minuty, takže to je naopak velmi rychlé.